Zdravím vás, študáci, u dnešního videa. Máme na programu silniční daň. Je toho docela hodně, takže to asi rozdělím do více videí. V tomto si projdeme, co je předmětem této daně. Kdo je jejím poplatníkem, jak se vypočítá, jak se stanovují sazby a zálohy na daň i jak se to všechno účtuje. Zmíníme si i různé příklady, ke kterým v praxi běžně dochází a řekneme si také, jak a kdy se tato daň platí. Takže pojďme začít tím předmětem daně. To je paragraf 2 zákona o silniční dani. Koho se vlastně ta silniční daň týká? Rozlišujeme v zásadě dvě takové skupiny. Nákladní automobily nad 3,5 tuny a pak všechna ostatní silniční vozidla. Takže předmětem daně silniční jsou vždy nákladní automobily a přípojná vozidla s největší povolenou hmotností nad 3,5 tuny, registrované v České republice. Ty jsou předmětem daně vždycky, bez ohledu na účel jejich použití a zda jsme je daný měsíc využívali nebo ne. No a pak silniční motorová vozidla a jejich přípojná vozidla, tedy nápravy, návěsy, vozíky na auto, pokud splní tři podmínky. Jsou registrovaná v České republice, to znamená, že mají naši SPZ-ku a jsou vedená v našem registru vozidel. Jsou provozovaná v České republice, to znamená na našich cestách. A jsou používána buď poplatníkem daně z příjmu právnických osob, to znamená firmou, jsou tam ale nějaké výjimky pro veřejně prospěšné poplatníky, anebo poplatníkem daně z příjmu fyzických osob, tedy podnikatelem, pokud jej využívá k činnosti, ze kterému plynou příjmy podle paragrafu 7 zákona o dani z příjmu, to znamená, pokud ho používá pro své podnikání, pro svou živnost. A není ani podstatné, zda fyzická osoba vede účetnictví, daňovou evidenci nebo uplatňuje výdaje procentem z příjmu. Takže pokud by například nějaký občan pronajímal svou nemovitost a měl z ní příjmy podle paragrafu 9 zákona o dani z příjmu a používal pro tuto činnost své osobní auto, například by dojížděl na kontroly té nemovitosti nebo vybírat nájem a podobně, tak toto vozidlo není předmětem silniční daně. Muselo by jít o příjmy podle paragrafu 7 z podnikání. Nebo pokud by měl podnikatel dvě auta, jedno používal pro podnikání a druhé čistě pro osobní potřebu, tak silniční daň se bude týkat jen toho jednoho. Problém spíš je, když máte jenom jedno auto a snažíte se tvrdit, že ho používáte jenom pro osobní účely. Jenže důkazní břemeno je bohužel na vás a pokud máte podnikání, u kterého se aspoň trochu dá předpokládat, že to auto k němu aspoň občas použijete, tak je to dost těžké uhájit. Ovšem, když to auto máte zavedeno v majetku a odpisujete ho, tak to musíte tam dát celé, i když ho za ten měsíc nepoužijete. Takže to by byla vozidla, která jsou předmětem daně. Naopak předmětem daně nejsou vozidla se zvláštní registrační značkou. Pak tam jsou ještě v paragrafu 3 vyjmenovaná vozidla od daně osvobozená. Jedná se například o policejní vozy, hasiče, záchranku a podobně, takové ty veřejně prospěšné služby. Vozidla diplomatické služby, vozidla spadající do kategorie L a jejich přípojná vozidla, to jsou motorky, mopedy, čtyřkolky, motorové tříkolky, motokola, kvadrimobily, ať už je to cokoliv. Ale také jsou osvobozeny například vozidla vozidla na elektrický nebo hybridní pohon, auta na stlačený zemní plyn, anebo skapalněný ropný plyn. Je to v tom paragrafu 3 všechno vypsáno. Na tato vozidla se samozřejmě nemusí platit zálohy na silniční daň, nicméně to přiznání se za ně podat musí. Musí být v tom přiznání uvedena. Tedy kromě těch motocyklů a vozidel diplomatů a tak dále. No a uvádí se tam vlastně v tom přiznání důvod toho jejich osvobození. Takže to je takové rozdělení vozidel, kterých se ta silniční daň týká. Neplatí tu žádné principy z účetnictví nebo z nějakých jiných daní, jakože například dlouhodobý hmotný majetek nad 40 tisíc, i když pořídíte nějaké staré auto třeba za 39 tisíc korun, dáte ho do podnikání, tak se ho stejně bude ta silniční daň týkat. Jo, rozhodující jsou jen ty podmínky, které jsme si uvedli před chvílí. Tak, nyní kdo je poplatníkem daně? Poplatníkem daně je ten, kdo je jako provozovatel vozidla zapsán v technickém průkazu vozidla, ať už právnická nebo fyzická osoba. V případě operativního leasingu není vlastníkem podnikatel nebo firma, ale ta leasingová společnost, takže silniční daň platí ona. U finančního leasingu záleží na tom techničáku, i když sice ještě nejste vlastníky, ale pokud jste tam zapsáni jako provozovatelé, tak tu daň platíte vy.
Poplatníkem může být i zaměstnavatel, pokud jeho zaměstnanec pro služební cestu použije vlastní auto. Teda nemusí být nutně jeho, ale třeba jeho rodičů nebo kamaráda. Zkrátka, pokud mu zaměstnavatel vyplatí cestovní náhradu za použití tohoto vozidla pro pracovní účely, musí za něj odvést silniční daň. A to buď za dané měsíce, kdy ke služebním cestám došlo, anebo 25 korun za každý jednotlivý den služební cesty. Záleží, co je pro něj výhodnější. Nicméně, ať už se rozhodne tak či tak, tak ty zálohy musí platit za celý rok stejným způsobem. Pokud zjistí v půlce roku, že druhý způsob je pro něj výhodnější, tak tu změnu může udělat až v rámci vyúčtování v daňovém přiznání. Ukážeme si to na rychlém příkladu. Zaměstnavatel posílá zaměstnance občas na služební cesty jeho osobním autem. Řekněme, že se jedná o auto s roční sazbou daně 3000 korun. To je tedy v případě měsíčních záloh 250 korun na měsíc. No a počet dní služebních cest byl následující. V březnu 5 dní, v květnu 15 dní, v červnu 14 dní, v srpnu 14 dní, v září 13 dní, v říjnu 7 dní, v prosinci 3 dny. Takže první zálohu musí platit k 15.4. Čili rozhoduje se zatím jen podle toho března. To je první kvartál. Takže celkem 5 dní. Denní sazbou 25 korun, to je 125 korun. Kdežto kdyby platil měsíční zálohu z té roční sazby po těch 250 korunách, tak by ho to první čtvrtletí stálo vlastně 250 korun, takže je jasné, že se rozhodne pro tu denní sazbu. No jenomže potom, když má platit k 15.7. zálohu za druhé čtvrtletí, tak si denní sazbou napočítá květen a červen, to je 29 dní, a krát 25 korun to dělá 725 korun. Takže vidí, že tady by pro něj byla výhodnější ta měsíční záloha. Jenomže první kvartál už platil tou denní sazbou, takže to tak musí udělat i teď a zaplatit těch 725 korun. Třetí čtvrtletí tam spadá srpen a září, dohromady tedy 27 dní, krát 25 korun je 675 korun. Taky by byly výhodnější měsíční zálohy z té roční sazby, nicméně zaplatí těch 675 korun k 15.10. Čtvrtou zálohu platí jenom za říjen k 15.12. a to je jenom 7 dní krát 25, 175 korun. Tady je to výhodnější tu denní sazbu. Tak a teď na konci roku přichází to celkové vyúčtování, podle kterého se vlastně nakonec rozhodne, který výpočet pro něj bude výhodnější a zahrne se tam i ten prosinec. Denní sazbou by za těch 1,70 najetých dní platil 1775 korun. Roční sazbou, rozdělenou na ty měsíce, by to za těch 7 měsíců bylo 7x 250 korun, 1750 korun celkem. Výhodnější pro něj tedy nakonec přece jen jsou ty měsíční zálohy vypočtené z roční sazby. V přiznání tedy uvede silniční daň ve výši 1750 korun celkem, uvede, že už na zálohách zaplatil 1700 korun, čili vznikl nedoplatek 50 korun, který doplatí společně s podáním přiznání k silniční dani do konce ledna. No a teď takové ty špeky. Kdo je poplatníkem daně při různém půjčování auta? Co když je zaměstnanec zároveň podnikatelem a provozovatelem auta, které celý rok používá ke svému podnikání a toto auto pak použije pro služební cestu pro svého zaměstnavatele, ze které by mu plynuly cestovní náhrady? Normálně, pokud by totiž nepodnikal a poskytl své osobní auto pro služební cestu, tak by silniční daň za dané období hradil zaměstnavatel. Nicméně v tomto případě už silniční daň za celý rok platí zaměstnanec v rámci svého podnikání a zaměstnavatel tak nepřiznává nic. No a pak ještě takový ten klasický případ, kdy půjčujete auto kamarádovi, který ho použije pro své podnikání. Řekněme, že třeba nějaký pan Jan podniká a půjčí si od svého kamaráda Marka auto, které použije pro své podnikání. Protože třeba svoje staré auto v srpnu naboural, nové bude mít až koncem října, tak na to přechodné období mu půjčí auto kamarád Marek. A i když pan Marek normálně nepodniká, tak protože v technickém průkazu auta je zapsán jako provozovatel vozu pan Marek a jeho auto bylo použito pro podnikatelskou činnost, tak je na něm, aby zaplatil silniční daň. Tak. No a ještě si řekneme jeden příklad. Od kdy se daň začíná platit? A od kdy se přestává platit při pořízení nebo vyřazení vozu? Tady záleží, komu ho prodáváme.
Pokud své auto z podnikání prodám třeba 12. září svému kamarádovi, který ho bude mít pro své osobní účely, tak ještě za to září platím silniční daň. Pokud ho ale prodám jinému podnikateli, který ho hned v tom září začne užívat pro své podnikatelské účely, tak platím silniční daň naposledy za srpen a za to září už ho platí ten druhý podnikatel. Tak, přejdeme dále k výpočtu daně. Abychom mohli daň vypočíst, musíme znát základ daně a sazbu daně. A abychom mohli stanovit základ daně, potřebujeme údaj z technického průkazu o zdvihovém objemu motoru v centimetrech krychlových u osobních automobilů a největší povolenou hmotnost, tedy celkovou hmotnost vozidla, v tunách a počet náprav u nákladních vozidel. Zákon o dani silniční nám stanovuje roční sazbu daně a případné slevy nebo naopak navýšení těchto sazeb. Výše ročních sazeb se liší právě podle toho základu daně. V zákoně jsou uvedeny tabulky s intervaly těch zdvihových objemů motorů a hmotností podle počtu náprav a k těmto intervalům jsou přiřazeny ty sazby daně. Takže je potřeba vždy si zjistit aktuálně platné sazby. No a podle techničáku si najdete, do kterého intervalu spadáte a zjistíte svou sazbu. Kritériem, které ovlivňuje výši slevy z dané roční sazby, je stáří auta. Čím novější auto, tím vyšší sleva. Prvních 36 měsíců od první registrace vozu si můžete roční sazbu snížit o 48%, dalších 36 měsíců o 40% a třetích 36 měsíců o 25%. Po vyčerpání této doby, tedy po 9 letech od první registrace, už si žádnou slevu uplatnit nemůžete. Platíte tedy tu plnou roční sazbu tak, jak je uvedena v zákoně. Je tam ještě pár výjimek, například pokud jste zemědělec, máte vozidlo používané pro činnosti výrobní povahy v rostlinné výrobě podle klasifikace produkce CZCPA, kód 016110, podpůrné služby pro rostlinnou výrobu, co já vím, nějaký kombajn nebo traktor, to si najdete na Českém statistickém úřadu, tak u těchto vozidel si můžete ještě odečíst 25%. Naopak, starší auta registrovaná před 31. prosincem 1989 si musí sazbu ještě o 25% navýšit. Ale takových už dneska snad moc nebude. No a pak ještě jednu výjimku, která stojí za zmínku. Mají u nákladních aut a přípojných vozidel od 3,5 tuny do 12 tun nejen veřejně prospěšní poplatníci, ale také fyzické osoby, pokud to vozidlo nepoužívají k podnikání. Pak se ta sazba daně snižuje o 100%. Tak, placení daně. Zúčtovacím obdobím je kalendářní rok, přičemž samotná daň se platí zálohově během daného roku v těchto termínech. A samotné zúčtování a podání daňového přiznání se provádí do 31. ledna následujícího roku. Takže když budu to auto v podnikání využívat například od ledna roku 2020 do 15.4. se musím zaregistrovat k silniční dani a odvést první zálohu za leden, únor a březen 2020. Nebo můžu zaplatit rovnou daň na celý rok 2020, pokud vím, že to auto budu mít po zbytek roku a nechci myslet na data splatnosti jednotlivých záloh, tak proč ne? Navíc, pokud byste to auto přece jen v průběhu roku prodali, přepsali nebo ukončili podnikání, tak finančák vám tu dopředu zaplacenou zálohu vrátí. Ty zálohy jsou spíše pro firmy, které mají spoustu aut a ta celková daň představuje velkou finanční zátěž, tak se to rozředí na ty zálohy. Daň zpravidla platíme jen za ty měsíce, kdy jsme je využívali pro účely podnikatelské činnosti, což je trošku zavádějící, jak už jsme si naznačili dříve. Například u těch soukromých aut, protože jak chcete finančáku dokázat, že jste jeden měsíc auto používali pracovně, další jen soukromně nebo vůbec. Je to tedy spíše pro případy, kdy to máte jak prokázat, například když máte doklad, že auto bylo celý měsíc v opravě, nebo třeba při přerušení podnikání. Jinak pokud máte to auto v majetku, tak tam samozřejmě tohle řešit nemusíte, tam to platíte vždycky. Ale jinak se tedy zálohy platí za leden, únor, březen do 15.4., za duben, květen, červen do 15.7., za červenec, srpen, září do 15.10., za říjen a listopad do 15.12. a za prosinec a zúčtování případných přeplatků, nedoplatků se provede do 31.1. následujícího roku. Tento termín platí pro všechny, i pro poplatníky, kteří mají daňového poradce nebo povinnost auditu nebo jsou v insolvenci.
Pokud máte datovou schránku, podáváte elektronicky. Ostatní klasicky na podatelnu finančáku. Platbu daně provádíte na číslo finančního úřadu, pod který spadáte, s předčíslím 748. Variabilním symbolem je u firem IČO, u fyzických osob rodné číslo. Tak a ještě než se vrhneme na příklady výpočtu, tak se mrkneme na účtování silniční daně. Jak víme, silniční daň platíme zálohově a vyúčtování probíhá až v lednu následujícího roku. Náklady ale musíme účtovat do účetního období časově a věcně souvisejícího. Takže například zálohy, které jsme platili v průběhu roku 2020, účtujeme takto. Jo, takže vždycky na ten účet 345 jednotlivé zálohy, na konci roku interní doklad s předpisem silniční daně na nákladový účet a případný doplatek následujícího roku. Na té 345 se tedy na konci roku může a nemusí zůstat něco viset. V dubnu, červenci, v říjnu, v prosinci ty zálohy dáváme na účet 345. Jakmile v lednu uděláme to vyúčtování, tak celkovou výši daně zaúčtujeme do nákladu starého roku, kterého se ta daň vlastně věcně týká, čili k 31.12. například tady 2020. No a na té 345 se už vidíme, kolik jsme už zaplatili a ten zbylý doplatek v lednu se účtuje stejně jako ty zálohy. Takže na přelomu roku by nám tam mělo zůstat viset na té 345 se jen ten poslední doplatek za prosinec. Pokud se samozřejmě v průběhu toho roku něco nezměnilo, pak by tam mohl zůstat viset doplatek nebo předplatek. Pokud bychom tu daň zaplatili hned na začátku roku celou, tak by to účtování bylo jednodušší, nebo spíš kratší. Jen 14.4.2020 například bychom zaúčtovali jednu zálohu na 345 a až ke konci roku předpis silniční daně, který by nám tu 345 vynuloval. Pokud by ale třeba došlo k prodeji auta v půlce roku, přičemž daň jsme zaplatili na celý rok, tak bychom v přiznání vykázali přeplatek, který nám finančák posléze vrátí. Nebo ho tam můžete nechat na další období. Ale to účtování je pořád stejné, ty rozdíly se pohybují na té 345. Jinak se jedná o daňově účinný náklad, to znamená snižuje daňový základ roku, kterého se věcně a časově týká, to znamená v tomto případě roku 2020, bez ohledu na to, kdy byly zálohy doplaceny. U podnikatele, tedy fyzické osoby, která vede daňovou evidenci, každá zaplacená záloha nebo doplatek představuje daňově účinný výdaj snižující základ daně z příjmu, ale toho roku, ve kterém k platbě došlo, ne podle věcné souvislosti, jako je to účetnictví. Tak, tímto bych to asi ukončila, tu první část o silniční dani. Myslím, že toho bylo víc než dost a hodně nás toho ještě čeká. Takže pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste více takových, dejte prosím odběr nebo like. To je pro mě signál, že mám pohnout zadkem a natáčet další. Mezitím si můžete zkrátit čekání omrknutím obsahu na různých sociálních sítích Študáková, kde najdete nejrůznější blbosti, co vyplodilo moje mnoha zájmové já. Ale teď už se opravdu loučím, díky za shlednutí a budu se těšit zase u dalšího videa.